Tak, ahoj, já vás vítám u Emy a Erika. A koukneme se, jak jsou na tom. No tak, Emma klasicky špatně, že jo? To jsme, myslím, ani nečekali nic jiného. A Eriku, ty? No, tak ty úplně v pohodě. Hele, broučku, tak ty si vem něco rychlého k jídlu. Třeba jogurt. A pojď se podívat, dejme tomu, na dětský kanál. Koukni si hezky po ránu pohádky. A Emi, co s tebou? Tak šup, prosím tě, skoč si na záchod. S tebou to není jednoduchý, viď? Vezmeš si potom taky něco rychlého. K snídani to myslím stačí, ale vem si cereálie. A co ti ještě chybí? Společenskost. Tak se s ním trošku pobavíš. Protože, čeho jsem si všimla, tak... Je... Tak teda ten vztah, ten jim docela klesá, protože ona nemá čas se mu vůbec věnovat. Tak. Je, tohle to je opravdu taková ta klasika. Je, já dneska teda koukám, já se omlouvám. Malej špuntík snídá, kouká na pohádky. To je přesně ono, tak to má být. Urazit existenci, ale prosím tě, Emičko. Hodná na něj buď. Takovej hodnej bráška. Takový idylický, klasický ráno. Hádat o tom, kdo je lepší. Nakecat, že králíček z ledničky existuje. Jako Emo. Tak jo. Tak. Je, broučku, ty se bojíš ty televizky, ale prosím tě. Tak vy se trošičku pobav, než půjde teda do školy. A potom by si mohlo uklidnit Kiju, viď? Je, dá to najíst, ona tam nemá daný papání. Tak pojď, prosím tě. Trošičku se jim ten vztah aspoň zvedne, to mám radost. A o čem jsem teda přemýšlela? Že bych... Kije vlastně zrušila to zaměstnání, že by dala výpověď. A to z několika důvodů. Já jsem uvažovala nad tím, že ona vlastně ten vztah s ním má takový, jaký má. No podívejte, jak nám krásně a stačilo na to ráno, jak se nám to krásně zvedlo. Mně prostě přijde, že ona se mu málo věnuje a že nemá čas ani na to dělat ty josy a ty svíčky. A celkově mi to tam prostě nesedí. Takže dáme tu výpověď. Pojď, Beruško. Já se omlouvám, jestli trošičku jsem taková zmatená, ale už jsem zase mezi nočníma a ono to má na mě asi neblahej vliv. Tak. A ono i logicky, že jo, když se nad tím zamyslíme, tak by po ní přece chtěli nějaký doklady kvůli smlouvě a tak. Takže ono je to, myslím, i logický. Tak, koukni se prosím tě na film trošičku. Je, a neměla bys jít už do školy? Jo, za chviličku. Super. Takže já jsem původně myslela, že budeme zrychlovat Emino doplňování zábavy a ostatních potřeb, ale ono to asi nakonec naštěstí nebude nutný. Takže prosím tě, Emi, trošičku se zabav. A klasicky budeme dělat ty svíčky. Prosím tě, ale nejdřív dej Kije na papat. Pojď. Udělej prosím tě svíčku. Tak. Tuhle tu, protože na barevný ještě nemáme barvivo. A já udělám jednu věc, kterou mě poradila Verunka. Poradila mi, abych vlastně tu schránku prodala a koupila novou. A že by nám to možná mohlo pomoct s tím problémem, co máme. Že nám nefunguje ten prodej na plopsy. Dáme si tu schránku i jinam, dáme si ji prostě takhle. A uvidíme, jestli nám to pomůže nebo ne. Já bych teda byla ráda, kdyby pomohlo. Aby ne, že jo? Tak. No vidíš, jak ti ta zábava šla krásně nahoru. Tak. Nech telku telkou a pojď něco udělat, než přijde Erik ze školy. Ať máme aspoň něco hotového. Tak. No, malá, ty máš hlad, viď?
Neboj se, postaráme se o to. Tak, vrhneme se na ty svíčky. Pár bysme jich mohli udělat. A koukala jsem, že už se zase hlasuje. Takže my s ní určitě pojedeme i na ten veřejný prostor. A tam budeme hlasovat pro... Je, pane ředitel. No, tak to vem. Pro to tržiště budeme hlasovat. Ale kolik my máme těch bodů vlivu? 37. No, tak to máme na 3 hlasy. Lepší než nic. Tak. Dneska se nepopálíš? Podívejte, jak už jí to dalí, už se ani nepopálila. No vidíš, jak jsi šikovná. Hele, a misku máme zase prázdnou. Teda kio. Šikulka. Takže, kde máme svíčku? Ukáž. A nabídni ji na plopsy. A teda normálně jsem na to opravdu, ale opravdu zvědavá. Jestli nám to pomůže nebo nepomůže. Tak, koupíme přísady. Možná bychom mohli udělat takhle jantarovou. A teď by mě zajímalo, když vlastně takhle koupíme tu barvu. Tak, ukáž. Jestli ta svíčka potom bude dražší, jako jestli se nám ji podaří prodat za víc, že jo? Protože to barvivo stálo 75 a to je docela dost. Tak jestli se to tam aspoň projeví. Tak pojď. Je, no jasně, už jsme se popálili. Potom prosím tě, umy tu sprchu. A koukám, ona už je zase unavená. Já nevím, co my s tou Emou budeme dělat, protože ona ráno stane, je normálně vyspalá. A během chvilky, koukněte, vlastně není ani čas oběda, jo. A ona už je strašně unavená. Emí, Emí, co my s tebou budeme dělat? Tak, tady my potřebujeme co? Dosáhnout dospělosti, no. Tak, to máme aspiraci podle pravidel, kterou stejně asi jen tak nesplníme. Až bude dospělá. Co pak, broučku? Dej jí podál vykonat potřebu venku. Tak. Tady prosím tě by si mohla pracovat u stánku. Prodej to, co máme. Já vím, ty jsi zase těžce unavená, ale když to ty seš pořád, víš, Emí, to je s tebou hrozně těžký tohleto. Tak pojď. A to jsme dneska nebyli ještě ani v kontejneru. Já se nám už naučila chodit ven. Tak výborně. A jak vypadají naše rostlinky? Jo, takže postříkni to sprejem proti hmyzu, seber sojový vosk. Tak, a zahaj domácí výprodej. Ať aspoň něco uděláme, ať něco prodáš. A potom bychom teda mohli koupit nějaký ty semínka s ovocem. Ať máme z čeho dělat ty džusy. Tak co, prodáme něco, neprodáme? Je, a Eriček se taky necítí dobře, taky unavený. Je to vůbec možný? No tak já nevím, co s nima budu dělat. Tak, za stovku byla ta svíčka, to je hezký. A proč nám jdou pryč, tak si ještě něco kupte. Chudák Emma nad tím strávila času. Ach jo. Je, hele, ta by mohla. Ukáž, půjde to, nepůjde to, koupí si, nekoupí. Jo, koupili. A hotovo, už tam asi nic nemáme, že jo?
Tak to ukončíme. Vidíte jo, a během chviličky jsme vlastně prodejem svíček vydělali víc, než co by si vlastně vydělala v tom zaměstnání potom. Tak já si myslím, že tohle pro nás bude lepší. Tohle je ta obyčejná, ale my jsme dělali přece barevnou. Tu máme kde? Tak jsme nedělali barevnou? Tak asi nedělali. No to nevadí. Ne, prosím tě, nebav se s ním, protože on je dospělý. Takže vůbec se tady s nima nevybavuj. A místo toho my si koupíme asi truhlík a nějaký to ovoce. Tak. Tak, to bychom měli mít tady, ukáž. Jasně, že jo. Tak si takhle koupíme jeden truhlíček. Dáme si ho takhle sem. A možná ještě jeden malý. Super. A balíček potřebujeme s ovocem. Tak. Dáme si ho takhle sem na stolek. Jedno. A asi i druhý. A uvidíme, co tam budeme mít. Doufám, že tam nebudeme mít jenom jabka a podobné věci, které se rodějí až na podzim. Snad tam bude i něco jarního. Tak, otevři to. Druhý taky. Uvidíme, jak jsme dopadli. Takže podzimní, podzimní a tohle nevím. Banánama si nejsem jistá. Tak si ho zkusíme zasadit. Uvidíme. Jo, roční období je léto, no. Tak ale pořád je to lepší než s těma jabkama, veď. Tak pojď. Tak aspoň na léto to budeme mít připravený. Tak, Erika máme doma. Výborně. Prosím tě, broučku. Jdi si hajnout. Zasadila jsi to? Nebo jsi to nezasadila? Jo, zasadila, super. Bude nám to zalít? Nepůjde nám to zalít. Tak, a oni jsou teda hodně unavený a to docela dost, i když netuším proč. Takže já je dám spát a Kubík to střihne. A až budou vyspaný, tak teprve potom s nima zase něco podnikneme. Ale já opravdu netuším, jak je to možný prostě, že ta Emma ale absolutně nic nevydrží. No jo, no. Máme ráno. Oni mi opravdu spali až do rána. Takže my první, na co teď budeme šetřit, tak budou určitě nový postele. Zbavit se slané kousty. Protože to nemůže být ničím jiným. To teda by nám takhle většinu času jenom prospali. A nic bychom s nimi neudělali. Tak dokonce vidíte, to Emma ještě není ani pořádně dospaná, jo. Tak, ty se prosím tě osprchuj. Že jo, zlatíčko. Pak dej na papatky je. Naplní městičku. A já si myslím, že Emička, jak se dospí, tak by mohla udělat nějaký ten džus. Nějaký ty přísady máme, že jo. Ty, co jsme koupili, ty semínka, tak to takhle aspoň využijem. Tak, pojď, šikulka. A potom by vlastně brášku mohla někam vzít. Tak. Šup. Ať na tom trošičku zapracujeme. A možná by mohla vzít sebou i tu kamarádku, že jo? A možná i Gideonka. Hele, i jabka bysme mohli udělat. Takhle zpěti. Ale prosím tě, neboj se. Pojedeme se najíst, neboj. Jo, a ty to myslím musíš zapnout, viď? Jo, a ještě za to platíme 46, jo. Tak to jsem teda zvědavá, jestli se nám to potom vyplatí, když to prodáme. To na to jsem teda zvědavá hodně. Green.
No a já myslím, že můžeme pomaličku jet. Tak, jsme tady. No, máš hlad, já vím. Vzala jsem je k McDonaldovi. Říkala jsem si, že Emička určitě vybrášku jen tak na oběd, nebo spíš na snídani teda. Nebrala do žádný drahý restaurace, ale tohle, že by klidně mohlo bejt. A je nás víc, tak asi nějaký větší stůl. Pojď. Já jsem sebou vzala i tu Gabriel a i nějaký kamarády Erika. Gideonka jsem brala a tu malou holčičku, protože ta mi přijde ale strašně moc roztomila. Úplně neskutečně. Je škoda teda, že tady není víc míst, kam ty malí vlastně děti vzít. Mně by se líbilo, když by tam bylo třeba i pouť, protože to je něco tak nádherného, že jo. Jak se dětem rozzáří oči, když je na tu pouť vezmete a dostanou nějakou tu sladkost a jdou na kolotoč. A u nás to teda ještě k tomu vycházelo tak, že pouť vyšla přímo na vysvědčení. Takže my jsme vždycky dostali vysvědčení. A přímo i s ním jsme šli rovnou na pouť, tak já to mám tak jako spojený, že začátek prázdnin prostě. A můj taťka, když mě tam bral, tak vždycky toho koupil a utratil mnohem víc, než se mamce líbilo. On se vždycky tak strašně moc snažil nám dopřát. Takže na to mám taky moc hezký vzpomínky, že jo, na cukrovou vatu a turecký med. A teďka, když jdete na pouť, tak mi přijde, že už to není takový. Že ani ty stánky tam už nejsou prostě takový. Dřív se tam hodně u nás prodávaly opravdu takový ty dřevěný výrobky a takový věci. A teďka povětšinou, když jsem šla na pouť, tak jsem tam narazila jenom na stánky s oblečením. Tak mě to bylo docela líto, že už to není prostě takový, jaký bylo. Je, a proč si nesednou k sobě? No, tak já myslím, že všichni si dají asi pomerančový džus. No, já si myslím, že určitě hamburger si dají 100% děti. Ty z něj budou úplně nadšený. A holky by si mohly dát možná kuřecí nugety. Jo, dáme jim kuřecí nugety. Přemýšlela jsem o zeleninovém salátu, ale tak to tady nevedou. A to mě je docela líto, že to je tady udělané takhle a nemůžou být spolu. Proč ne? Pojď, sedni si. Eričku, kam jsi šel? Pojď si hačnout. A ono to asi nepůjde z nějakého důvodu. Já jsem teda tuhle restauraci stála z galerie a ještě jsem v ní nebyla. Tam možná bude teda opravdu asi chyba v té lavičce. Uvidíme, jestli tam půjdou nebo ne. A když tak bych jim tam dala židličky. Tak co myslíte? Opravdu, že jo? Tak počkat. To hnedka zařídíme. Tak, pojď. Lésky prodáme a vezmeme si takhle tyhle ty židličky. A dáme je takhle sem. A rovnou teda to samé uděláme i tady, si myslím. Protože ten problém tam bude určitě úplně stejný. Tak. Ne, ještě jednu. Ještě někde je ta lavička, že bychom ji dali pryč. To je škoda, že takhle, když to někdo vytvoří a potom to dá do galerie, takže si nejdřív předtím neskontroluje tu funkčnost. No, ale nevadí. Naštěstí jsme na to přišli rychle, nezabralo nám to tolik času. Takže prosím tě, Emi, sedni si. Akorát, no, Gideonek se nám tady nikde nevejde, že jo? Škoda. Co, Emi? Sekli jste se mi, co? To se nedá nic dělat. Tak, už to bude v pohodě. Tebe trápí co? Jenom hlad, no. Tak to taky napravíme během chvilky. Šup. Hmm.
Tak, holky, kdybyste si mohli pokecat trošičku spolu. Jo, klevetit o kořisti, to klidně můžete. To by se nám taky hodilo, že jo, ty body spokojenosti. Tak to bychom možná trošičku takhle mohli nahnát. Jo, nadšeně vyprávěj o bublovaření. Je představ si, já jsem si koupila ovoce. A zatímco my jsme tady, tak se mi tam připravuje džus. Tak, výborně. Ještě něco tady máme, co byste si mohli říct, ale jo. Tak, ale nikdo z nich tady nemá, že čeká na to jídlo, že jo? Nezrušilo se nám to kvůli té lavičce. Je, ty ani neznáš, tak si ji hezky takhle představ. Tak já teď nevím, jestli teda máme objednáno nebo ne. Radši asi znovu si myslím. Jo, ale dobrý. Už nám to donesli, tak výborně. Tak se do toho, prosím tě, je, a kvalita mizerná, to fakt. Tak prosím tě, ne, nebudeš objednávat, proč se dostanu. Kvalita mizerná, ty máš jakou kvalitu? Taky mizernou. Ty, obyčejná a obyčejná. A tohle vařil kdo? Tak pojď, pojď si postěžovat, hele, protože tohle teda ne. O vyřízení urážky, to teda jo. To se, hele, teda moc nepovedlo u vás. Mroučku, ty bys to měl mít dobrý, tak si rozhodl. A ty to tam máš, proč nepapáš? Ta Olivie, to je tak strašně hezká siminka. Já jsem moc zvědavá, jak bude vypadat, až vyroste. Já jsem ji nikdy nějak moc nesledovala, takže vlastně ani nevím. Ale ta je tak hezoučka. A já mám pocit, že ona je knihomolka. Takže by se k sobě i hodili jako kamarádi. Uvidíme, jestli potom něco víc. To se teprve uvidí, až budou větší. Já si myslím, že ten společný čas si zaslouží, že to zábava a odpočinek musí být. Možná nám po takhle hezkým víkendu ta Emma přestane trucovat. Přestane být třeba tak unavená a stěžovat si na zábavu. Uvidíme. Jo, je knihomolka. Tak. Vyprávět vtip o Marťanech, to klidně můžeš. Vy byste si taky mohli ještě trošičku popovídat. Jo, hloupej obličej. Tím na ní určitě uděláš strašně velký dojem, hele. Imitovat kreslenou postavičku, to víš, jo. Tak, ale nějaký jste se mi docela zasekli, mi teda přijde. Zlatý jsou. No, tak já myslím, že do jídla se holky ani nepustěj. Erik vypadá, že taky ne. No, ty jsi úžasný. Prostě Erik je strašně roztomilej. Tak, mluvit o hračkách. Prostě taková příjemná sobotní snídaně. Spojená s obědem, jak tak na to koukám. Tak si to dopapejte. Tak, i když to nevypadá, ono to prostě nevypadá lákavě a vy mi to nebudete jíst. Nevadí, tak to zaplatíme. Co myslíš, Emmy, zaplatíš to nebo to nezaplatíš? Jsi normálně popřemýšlela, viď?
Tak a pojedeme domů znovu vydělávat korunky. Tak a najeli jsme domů, protože já jsem si vzpomněla, že se potřebujeme zastavit ještě tady. A vlastně hodit tam ty hlasy. Kde to máme? Hlasovat o projektech veřejného prostoru. Aby se nám tady z toho povedlo udělat to tržiště, že jo, co my potřebujeme. Tak, šup, škoda, že nemůžou hlasovat i děti. I když si ty body vlivu už jako děti sbírají, tak hlasovat, myslím, ještě nemůžou. Je, a mohli bychom vybrat kontejnery, se nám tam teda něco nechá. Protože, a to bych si taky ráda ověřila, Johanku napadlo, jestli by to nemohla být skrytá dovednost. Což mě přišlo jako hodně zajímavý. Takže uvidíme. To bychom si určitě mohli ověřit. Pojď, můžeš prosím tě něco recyklovat? Jo, klidně pána pařmenu. Tuhle součástku můžeš hele taky. Šup. Je, nám se to prostě dneska nějak, ale ošklivě, fakt ošklivě seká. Aj, a to se mě ale vůbec nelíbí. No. To vůbec nevypadá dobře. No, naštěstí už. Já už jsem se lekla, že o ten díl přijdu a budu ho muset točit znovu. Hele, prosím tě, skoč si na záchod. Je tady nebo není? Jo, tak on tu není. Mhm. A hádat se o kontejnere asi taky nebudem, nebo jo, zvládneš to? Ale se mi nepočůráš, veď? Tak pojď. No, tři Simoleony. To z toho teda našla, tak to nevím, jestli je to poklad. Tak jo, tak jsme si to odhlasovali. Takže si myslím, že můžeme jet konečně domů. Tak, jsme tady. Takže ty ho nem utíkej na záchod. A broučku, ty by ses měl pověnovat chuděrce Kie. Jídlo tam má? Má. Tak, ale pojď se jí trošičku takhle pověnovat. Je, hele, a někdo chce naší svíčku. Takže super, takže si teďka vlastně ověříme, jestli nám to pomohlo, anebo nepomohlo. Ne, proč? Je. Tak. Jo, vlastně tam musíme takhle přes ten inventář. No tak to mě je líto, taky já nám takhle utekla teda. Ach jo. Tak. A opravdu, že jo. Už to tam je. Takže Verunko, děkuju. Děkuju ti strašně moc. Protože to nám ušetří strašně moc času, když my nebudeme muset tady vlastně prodávat přes ten stánek. Když bychom šli prodávat třeba jenom občas, že bychom zašli na to tržiště. Ale nemuseli bychom to tak dělat neustále. Tak si myslím, že to je fajn. Takže děkuju. Moc, moc ti děkuju. Tak takhle všechno prodáme. Tak to jsem teda ale strašně moc ráda. Takže Veru, děkuju opravdu hodně, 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 hodně. Tak pojď, vytvoříme svíčku. Ne, nepůjdeš spát, protože ty by si spala ale opravdu pořád. A udělej tu jantarovou. A jde tam teda asi celý to barvivo, takže uvidíme, za kolik jí dokážeme prodat. Jestli se nám vůbec vyplatí to barvivo kupovat. Tak. Broučku, ty co, jak jsi na tom? Ty se napapáš, protože v té restauraci to moc nedopadlo. Nevím, proč se mi to tolik sekalo. A potom budeš muset teda asi dát to oznámení, že se nám ztratil mazlíček. Tak pojď.
A potom by si mohlo procvičovat toho, jak se tomu nadává? Jo, tady, psaní na klávesnici. Já jsem myslela, že už mu půjde ten klávesnicový válečník, ale tak to ještě ne, to si asi ještě počkáme chviličku. Je a máme druhou úroveň dovednosti fabrikace. Tak výborně, tak teď už nám to půjde hezky, když už to můžeme takhle prodávat, tak si myslím, že nám to půjde hezky. A máme hotový i ty džusy, no tak výborně. Tak to jsem ráda. To mám radost. Jo, ty u toho takhle jíš, no tak to je super, že může dělat víc věcí najednou. To bude hezká svíčka. Jo, ty jsi se zase popálila, veď. No jo, to se nedá nic dělat. Tak, nabídneme zase na plopsi teda svíčku. Tak, a jsem zvědavá, za kolik ji teda prodáme. Protože barvivo stálo 75. Tohle si pojď. Jo, jablko, jasně. Tohle si pojď, prosím tě, dojíst. Tak. A ty co? Ty máš jinak skoro všechno hotovo, viď? Tak ty by si mohl, prosím tě, ještě něco tvořit. Tak, a já asi už natáčím dlouho, že jo? Já si teda nejsem jistá přesně, v kolik jsem začala. Já si budu muset asi vždycky nařídit budík, abych měla v tomhle větší jistotu. Tak, Beruško, víš, kde jsi ještě dneska nebyla? Já ti to hnedka povím. Určitě budeš hrozně nadšená. Nebyli jsme ještě lovit v kontejneru, takže prosím tě, pojď. Ať si ověříme, jestli by to mohla být skrytá dovednost, že by nám to šlo pořád líp a líp. Takže šup. Koleje. Umíte si představit, že byste bydleli u kolejí? Jako já jsem u kolejí nikdy nebydlela, ale můj děda jo. A mě to teda nakonec vůbec ani nevadilo. Ono si na ten zvuk těch vlaků tak krásně jako zvyknete. Já už jsem chtěla říct, že si tady někdo zapomněl kolo. Ale prosím tě, Emmy, víš co, já bych tě tak netrápila, jenomže kdy ty nejsi unavená. No, tak pojď. Je mě jí normálně líto. Jak u toho vždycky nadává chudinka naše malá. Ta krysa tady, no fuj. No, 6 simoleonů, ale to nebylo moc. Zkus to ještě. A půjde nám sebrat vosk? Půjde nám už sebrat vosk, tak výborně. A my vlastně budeme potřebovat ještě ty další body vlivu, že jo? Protože my potřebujeme hlasovat i pro akční plány. Tak to budeme muset pořešit v příštím díle. Bude si zase muset popovídat s pár simíkama, aby jsme vlastně mohli ovlivnit trošičku, co bude ten další akční plán. Koukneme se, jak to vypadá, co tam vyhrává. Ukáž. Jsem na to zvědavá. Jo, a cože jsi to vytáhla teďka z toho kontejneru? Jo, součástka pro vylepšení. No, a tak to prodáme, hele. To prodáme. Ona je tady, myslím, docela drahá. Ukaž. Jo, za 90. Výborně. Tohle prodej taky. Super. Juicy, jak jsou na tom, když to prodáme? Kvalita mizerná, takže jenom za 14. Přes plop si to prodávat nebudeme, protože to už jsem si ověřila, že takový ty věci, co se kazej, tak si dlouho, dlouho nikdo nekupuje. A pak, když je to pokažený, tak za to dostanete 2 simoleony a tím skončíte. Tak co pak tady máme? Nadžusovaná komunita, tak to by nám asi nevadilo, protože džusy děláme.
Zahradničení by nám asi taky nevadilo. S tou úsporou vody by to bylo horší. Vaření nám taky nevadí. No, tak se na to nedopadne úplně nejhůř, ale stejně bych to ráda přeci jen ovlivnila. Takže uvidíme, jak to dopadne. A teď se teda prosím tě pojď najíst, trošku se dát dokupy a já to tady asi pomalu ukončím. Tak pojď, Beruško, jo, ono tam nic není. A ty jdeš rovnou spát, dobře. Takže já to tady ukončím a uvidíme se zase příště. Já jsem teda ráda, že se vysvětlilo to plopsy, že už nám to funguje. Budeme teda tvořit cvíčky, budeme tvořit džusy a budu se snažit získat nějaký ty hlasy, aby jsme ovlivnili vlastně ty akční plány a aby jsme si ohlídali, že budeme mít to tržiště v tom veřejném prostoru. Tak, asi takhle bych to viděla. Tak jo, mějte se hezky a ahoj!